Strana 53, cvičení 7, puste se do práce, seřadte se stupně. A to jsem na vás vědav, tak samostatně seřadit se stupně. Přerušte video. Jak jste si s tím poradili? No, já teda, když to takhle vidím, tak jsem si říkal, že vytáhnu tu převodní tabulku. No, a teďka se stupně, to znamená od toho největšího objemu, protože tohle jsou jednotky objemu, k tomu nejmenšímu. A teďka, tady asi jsou důležité ty hektolitry. A tady jsou decilitry, decilitry. Ty budou někde dole, ty jsou menší, ale tady těch decilitrů je nějak moc a tady těch mililitrů taky. To bych chtělo asi převést na, na ty hektolitry. Takže začneme s těma decilitrama na hektolitry. Hektolitry jsou větší, takže jich bude míň. A tady je jedna nula, druhá nula třetí nula. Takže dělíme jedna nula, druhá nula třetí nula, takže to je 32. Hektolitru a tamto zůstane 509 decilitrů. Hele, 32 hektolitrů to nám může taky pomoct. A tady mililitry. Mililitry převádíme na hektolitry. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá nula. Zase hektolitry jsou daleko větší, takže jich bude méně. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá. Tady, takhle. Čili to je 8 hektolitrů, 65 tisíc mililitrů ty tam zůstaly. Tak, a teď už se mi to jeví trochu jednodušší. Takže to vememe podle těch hektolitrů. Tady je 3000 hektolitrů, takže se stupně nejvíc. Potom pozor, 32 hektolitrů, takže tady těch 32 509 decilitrů. Potom 4 hektolitry, 8 hektolitrů, potom budou tyhle mililitry. 865 000 mililitrů a teprve potom jako čtvrtý tyhle ty hektolitry. No a tyhle ty decilitry zůstaly na konci, takže 500 je větší než 400, i když tam má 300 centilitrů. Takhle, takhle, tak. A teďka řešeníčko. Řešení? No? Jo, tak to jsem rád. No, klidně jste si tu tabulku mohli vytáhnout. Ono někdy všechno nemusí člověk nosit v hlavě. No a pokud jste to takhle dokázali seřadit a máte to dobře, tak vám gratuluju.